Tak přátelé, jak už jsem říkal minule při prvním přenosu z lesa, já nejsem ten, který by toužil potom tady něco jako posílat do prostoru tímhle způsobem. Opravdu jsem daleko radši, když je přítomno nějaký publikum a vyzařuje určitou energii, se kterou potom společně něco tvoříme. A tady taky není špatný publikum, tady jsou stromy, oblaka, slunce. Svým způsobem by se dalo říct, že kdo by si mohl přát lepší publikum. No. Přece jenom bych to rád adresoval i těm, kteří mi píšou s tím, že by rádi, kdybych ještě něco připojil. A jako já víceméně k té současné situaci nemám moc co říct, protože bych řekl, že ty věci jsou celkem evidentní a jasný, že není potřeba je kdo ví, jak zdůrazňovat. Já jsem spíš s Milanem v poslední době hodně mluvil o tom, že bych, myslím si, že v poslední době, tak asi poslední 3-4 měsíce, mluvil o tom, že bych velmi rád uveřejnil přednášku nebo záznam přednášky o podstatě zla, protože se mi zdá, že tahle doba víc než která jiná, jistě muselo být v minulosti mnoho takových momentů, kdy člověk snad byl připravenější naslouchat nějakým úvahám o podstatě zla. Ale zdá se mi, že tahle doba je přinejmenším stejně vhodná, anebo možná ještě mnohem vhodnější pro to, abychom uvažovali společně o podstatě zla. A asi musím říct k tomu výbornou historku. Milan tu přednášku převedl, řekl výborně, už to dáme na web, přičemž naše správkyně sítě ještě předtím, než to na ten web dala, tak se na to asi podívala ukázalo se, že to nebyla přednáška, to nebyl záznam přednášky o podstatě zla, ale nějaký jiný přednášky. Prostě a jednoduše záznam této přednášky, která probíhala někdy v září loňského roku, prostě je nedohledatelný, alespoň našimi současnými silami. A když jsme o tom uvažovali dál, tak jsme dospěli k dojmu, ne snad zcela mylnému, že zlo se umí velmi dobře skrývat. A já jsem s tím nějakou dobu žil a nechával jsem tuhle energii v sobě pracovat, až jsem, protože mě všechno trvá velmi dlouho, než přijdu na obyčejnou jednoduchou věc, o který moje přítelkyně už ví vždycky dopředu, tak mě to prostě trvá dlouho. A najednou mě napadlo, že sice se nám ztratil ten záznam, ale já se můžu pokusit ne o rekonstrukci, ale o určitý druh výkladu tady uprostřed, řekněme, nebesky pozemského prostoru, přírodního výkladu, tedy co může dnešní současná, řekněme, hlubinná psychologie říci o podstatě zla. To není jednoduchá věc. Jednoduchá není už proto, že zlem je náš svět protchnut, zároveň se zlo velmi dobře skrývá. Mám takové podezření, že úplně nejlepší skrýš pro zlo tvoří dobré úmysly. Velmi často jsem slyšel, když mi lidi dělali ty největší sviňárny, ale já to s tebou myslím dobře. Nemyslím to teď jenom na sebe. Často jsem to mohl pozorovat, i když někdo jiný byl ten šťastlivec, jaksi obdařen těmi dobrými úmysly toho svého okolí. Často je to jenom nepokrytá manipulace nebo jiný druh jaksi vykořisťování nebo nějakého jiného znásilňování. Samozřejmě dobrý úmysl, tak bychom to mohli říct, velmi skvěle ukryje naše vlastní zlo a ještě nám dá do ruky určitý druh třeba nestoudnosti anebo bohorovnosti, protože
když už mám dobrý úmysl, no tak přece můžu použít víceméně jakýkoliv prostředek pro realizaci dobrého úmyslu. Vím, že když někomu řeknu, nestačil by vám prostě jenom úmysl, a třeba váš úmysl, proč musí být zrovna dobrý ten úmysl? Tam se dostáváme na velmi, velmi tenkou půdu a to, ať si každý promedituje sám, jak to je vlastně s jeho dobrými úmysly. Přesto si troufám tady připomenout již jistou moudrost, která může být stejně tak úplná blbost, ale prostě ta cesta do pekel je opravdu dlážděna velmi dobrými úmysly. Věřím tomu, že ti, kteří nás nakonec zbavují naší vlastní svobody, to jistě činí pro naše vlastní dobro. To bych teďka trochu vynechal. Možná bychom mohli zkusit nejprve, a tím bych v podstatě začal a taky skončil, vůbec definovat, co je zlo. Zrovna nedávno jsem měl skvělou příležitost konzultovat s velmi jemnou a hlubokou lidskou duší, která mluvila o nepříjemných věcech, které se jí v životě dějí a ty věci se stejně tak vlastně manifestovaly i v jejich snech. A ona tam taky vlastně označovala určité aspekty jako zlo. A možná bychom mohli říct, ale já nejdřív řeknu tu definici, protože ta vám tak zamatá hlavy, že potom budete schopní mě dál poslouchat a věřím tomu, že když se k té definici budu ještě několikrát vracet, že ještě pořád s ní nebudeme hotovi. Ta definice říká toto. A pro ty, kteří by to hledali, tak já jsem ji objevil, je to pro mě zatím nejuspokojivější definice zla. Objevil jsem ji v knize Zvedá se severní vítr. Autorem této knihy je muž, který má pseudonym Graves, je to nějaký Brit. A v této knize, kromě jiného, ten příběh sám o sobě je velmi zajímavý, je řečeno toto. Zlo je způsob, kterým se odlišuje to, co je dobré, od toho, co je pouze správné. Pro ty, kteří hned neomdleli, to ještě jednou zopakuju. Zlo je způsob, kterým se odlišuje to, co je dobré, od toho, co je pouze správné. A teď se pokusíme provést teda analýzu a nějakou amplifikaci. Možná jste si povšimli něčeho, co hned na té definici je nesmírně zajímavé. Ona není moralistní a žádným způsobem nemoralizuje. Zdá se, že ta definice je prostě jakoby technická, věcná. Neříká, že zlo je nějaká hrůza, že je to něco, co by to nemělo být a tak dále, co by se mělo potlačit a vyhnat a uplatnit na to jakýkoliv jiný způsob restrikce. Mluví o tom technicky a věcně. Zlo je způsob, kterým se odliší to, co je dobré, od toho, co je pouze správné. A tedy nám nezbývá, než se ptát, jaký je vlastně rozdíl mezi tím, co je dobré, a mezi tím, co je pouze správné. A já se tady trochu pozastavím právě u toho, na co mě zase znovu přivedla ta dáma, se kterou jsem nedávno mohl mluvit, ale mnoho jiných lidí, se kterými jsem měl možnost mluvit o tom, co je dobro a co je zlo. A jsou to už roky, co jsem začal vnímat, že když lidé hovoří o zlu, velmi často je to pro ně synonymum temnoty. A když mluví o dobru, tak je to pro ně synonymum světla a jasu. Tady se dostáváme do určitých potíží, možná čistě do závorky dám jenom to, co zřejmě mnoho lidí ví, ale přesto je na to teď upozorním. Jedna z nejzajímavějších studií, kde se můžete tady o tom něco dozvědět, je Ion, Jungův Ion, kde on hovoří o 2000 let pod nadvládou ideologie křesťanství, která stojí
astrologicky na těch 2000 let, kterým vládne znamení ryb. A znamení ryb je velmi zajímavé znamení, je to znamení duální, kdy jedna ryba, velmi často se jí říká Kristus, je taková jaksi bdělá, světlá, jasná, vstyčená jako mužský penis a jako Platónova ruka, ukazuje vzhůru. Vzhůru k duchu. Kupodivu na ekliptice, protože celé to znamení zabírá nějaký prostor na naší ekliptice, tahle ta vstyčená, ono i s tou erekcí to taky není kdo jaký. Muži to znají a ženy taky na to často žehrají. Nedá mi to, abych neuvedl tady ten vtip, který mám rád, jak muž si po tom pohlavním aktu tak jako libuje, jak to bylo pěkný, že to bylo pěkný, viď, Věro? No jo, jo, jestli se ti to líbilo. No líbilo. Tobě se to snad nelíbilo? No tak já jsem úplně všechno nestihla, říká Věra. A on jí řekne, no ale času si měla úplně stejně tolik jako já. Tam už někde bychom možná mohli pozorovat pronikající zlo, které se nějakým způsobem manifestuje. Ale v každém případě bych řekl, že, a to je na tom vlastně taky velmi zajímavá, taková praktická věc, tahle ta, řekněme, bdící ryba zabírá na ekliptice 400 let. Ta další ryba, která leží na té ekliptice, je ještě dodnes aktivní a podle mnoha odborníků bude aktivní ještě velmi, velmi dlouho. Dneska se prolíná už s vodnářem, jo, na té ekliptice, tam není jako ostrý řez. Ale tahle ta, a té ryby, nevíte, možná budete překvapeni, říká se jí Antikrist, ďábel nebo Satan. Takže tady máme Kristus, ten nám tady pěkně stojí na ekliptice, 400 let zabírá, dalších přes 1000 let, no spíš možná 2,5, možná až 3, zabírá Antikrist. A to dohromady, tato světelná a temná část, tvoří zvláštní druh celku, protože ty ryby jsou k sobě připoutány za ocasy, čímž je moudrému naznačeno, že tvoří jednotu. Že světelnost a temnota mají společný zdroj, tam někde, za světem polarity a za světem duality. Přesto můžeme říct, že minimálně ty 2000 let, které máme za sebou, ale ještě zřejmě mnohem starší historie lidského druhu, má tendenci a jakýsi sklon stotožňovat temnotu se zlem, a světelnost s dobrem. Je to velmi zvláštní. Nemá cenu teď úplně zkoumat, kde se to vzalo. Já o tom budu mluvit jenom psychologicky. Mám dojem, že kdybychom si teď definovali, co je skutečné dobro, a možná už tomu začneme trochu lépe rozumět, pak dobro bude reprezentováno rovnorameným křížem, kdy v matematice to je znamenko plus, kdy jedna část toho znamenka směřuje vzhůru, druhá leží, jedna je bdící, druhá je spící. Ta rovnoramenost je velmi podstatná a možná, že ještě lépe tuhle rovnoramenost nebo tuhle tu, řekněme, harmonii těchto dvou prvků zobrazuje ten slavný znak převzatý z taoismu, kde máme yin a yang, kde yin je, jak si zabírá polovinu toho obrazu, ale uprostřed yinu je světelný paprsek yangu. Yang zabírá druhou polovinu, ale uprostřed yangu je temný paprsek yinu. A to dohromady tvoří něco, co v mnoha lidech, aniž by o tom kdy uvažovali, vyvolává pocit harmonie,
a rovnováhy. Úplně stejně jako ten rovnoramený kříž. Takže bychom mohli možná připustit, že dobro, pokud ho nebudeme moralizovat, je harmonie světla a temnoty. Světla a temnoty. Tam někde bychom nalézali skutečné dobro. A já se snažím ještě někdy svým klientům jak si vysvětlit, protože naše mysl kupodivu bývá někdy velmi spuchřelá, taková neohebná a hodně jí ovlivňují naše předsudky a určité domněnky a představy, které máme o skutečnosti, tak se někdy snažím těm klientům ještě zdůraznit, že tato rovnováha je dynamická. Abychom si to lépe dovedli představit. Teďka zrovna nedávno byl den rovnodennosti, to je v podstatě moment, jeden z mála vzácných momentů, kdy světelnost a temnota jsou skutečně i z našeho trochu primitivního pohledu vyrovnaný. Jo? Skutečně i tak, jako navenek i uvnitř, ale ve skutečnosti, jak víme, ta rovnováha je dynamická. To znamená, že světelnost se prodlužuje směrem k letnímu slunovratu, kdy je nejméně temnoty a nejvíce světelnosti. Taky proto máme dojem, že v tu chvíli nám ta temnota otvírá svoji náruč a vydá svoje poklady. To nevědomí, které pro mnoho lidí je skutečně jakousi temnotou. Na druhou stranu zase světelnosti začne rovnou ubývat, když už dosáhla vrcholu, hned jí zase ubývá. Až někde u toho zimního slunovratu je maximum temnoty a minimum světelnosti. A tehdy zase se obracíme k té světelnosti, k tomu Kristu, aby povstal a zrodil se a znovu nám přinesl to, po čem tak toužíme. Protože jsme bytosti, které skutečně preferují světelnost a temnotu moc nemilujeme. Přiznejme si to. A právě z tohoto důvodu se kdysi v minulosti s narůstající silou a intenzitou začínáme přiklánět k té světelnosti, také křesťanství v tomhletom smyslu udělalo mocný krok, protože z rovnoramenného kříže udělalo kříž, kdy tuto svislou osu výrazným způsobem protáhlo. Netušil jsem to, nevěděl jsem to, ale řekl mi nějaký odborník, že tady to se začalo manifestovat někdy v 16. 17. století. Jo. My jsme žili v dojmu, já jsem osobně žil v dojmu, že za dob Krista to bylo takhle. Jo. Ten odborník mi řekl, že to tak nebylo. Dneska máte Google, můžete googlovat, jak chcete potvrzovat, vyvracet. To asi není to úplně podstatné, neboť rozhodně je v nás ta tendence a to je to, co, kde se dostáváme k rozdílu mezi dobrým a správným, kdy to, co je dobré, je daná harmonie dynamická světelnosti a temnoty. Takto bychom si mohli pro sebe definovat to, co je dobré. Člověk už by nebyl člověkem, kdyby na to časem neměl svůj vlastní názor. Kdyby si k tomu časem nevytvořil svůj vlastní postoj. A tak se člověku zdá dobré, když venku prší sedět pod střechou. A člověku se zdá dobré, když je venku zima sedět u ohně. A člověku se zdá dobré, když má hlad, tak se najíst. To všechno se mu zdá dobré. Jinými slovy, to dobré zaměňujeme to najednou poměrně nenápadně a možná po generace trvajícím vývojem za něco, jakože dobré je to užitečné. To je dobré vlastně pro nás. My se neptáme ostatních, jestli to je dobré i pro ně. Nám se zdá, že je to dobré pro nás. Jinými slovy, zaměňujeme dobré, původně dané dobré, původně danou harmonii za to, co je správné a tím najednou vychylujeme tu rovnováhu z jejího těžiště, z jejího přirozeného těžiště. Jestliže jsme jako křesťané protahli tuhletu osu, tu svislou osu, řekli jsme
Ale tahle ta, jako, já to řeknu jednoduše, Kristus je přece lepší než antikrist. Dějiny křesťanství jsou dějinami potlačování antikrista a vyzdvihování Krista. Ale když se podíváme na uplynulé 2000 let vývoje, tak se nemůžeme zbavit dojmu, že se jedná o velmi zvláštní typ zažehnávání zla, zahánění zla, posedlost zlem. Zlo najednou prostupuje celým naším životem. Zlo je 24-hodinovou součástí naší existence. My jsme založili pojišťovny proti zlu. Instituce proti zlu, spolky mravných mužů a mravných žen. To všechno jsme vlastně vytvořili jako určitou bariéru vůči zlu, aniž bychom pozorovali, že tím zlo proniká ještě hlouběji a ještě nenápadněji a ještě skrytěji do našich vlastních životů. Protože jsme zaměnili dobré a správné. Neboť kdybychom se chovali dobře, tak se chováme přirozeně. Tak jako malé dítě. Ale ne, my se chováme správně. Já si sice o někom myslím, že to je pitomec, ale já mu přece nemůžu říct. Pane, vy jste pitomec. To řeknu až ve chvíli, kdy mě zlo ovládne. Potom řeknu, mrzí mě to, neměl jsem to říkat, neměl jsem to dělat. Ale jsem v podstatě posedlý představou toho, co je správné. Já miluju jednu představu, ať mi to britská královna odpustí. U britského dvora údajně je to tak, že se nesmí ozvat zvuk příboru, který se dotkl talíře. Prej jsou od malička školeni, aby se tenhle zvuk nikdy neozval. Nevím, co to má společného s dobrem. Myslím si, že je to manifestace správného chování, správné etikety. Nakonec se chováme jako úplní pitomci. Indiáni by to nechápali. Ale prostě ten zvuk se neozve. A já bych opravdu, myslím, že Monty Python už to nestihli. Jo? Bylo by dobrý natočit film, který se jmenuje Den zkázy britského impéria, který by začínal tím, že na slavnostním obědě nebo na slavnostní večeři všichni takhle jako jedí a pak se najednou uprostřed vší té nádhery a všeho toho skvostu a všeho toho majestátu ozve ten zvuk. Podle mě královna rovnou umírá. To je první, co se stane. Potom umřou všichni její nejbližší a pak se skácí celý britský impérium, protože se ozval tak strašný zvuk, který se přece nesmí vůbec nikdy ozvat. A nic, vynechám tady atomové zbraně momentálně, jo? Protože přece jde o to odvrátit pozornost od toho, co je podstatné, k tomu, co je nepodstatné. A tak tedy správné zaměstnává naši pozornost. Chováme se tak, by to správně mělo být. Tak se chováme. Děláme ty správné věci a vyhýbáme se těm nesprávným. I když zvíře v nás křičí, co to děláš? Co to děláš? Nebo co to neděláš? A tak postupně náš život ovládne to, co je správné, to, co jsme byli naučeni, to, co nám bylo řečeno, to, co se píše v těch knihách, to, co říká kodex správnosti. A teď se znovu vracíme k té definici, která si myslím, že teď už by mohla být srozumitelnější, protože vlastně říká, zlo je způsob, kterým se rozliší to, co je dobré, od toho, co je pouze správné. Představme si tedy čistě hypoteticky, že žijeme dobro. Já si troufám říct, že žijeme v jakési schodě temných. Tohle není finská vodka. Je to andělská voda z Islandu.
bylo by dobrý, kdybych to takhle časem vypil úplně celý a pak všichni říkali, to je, vypil tam flašku vodky a nic to s ním neudělalo. No, tedy pokud bychom se chovali skutečně v souladu s tím, co je dobré, pak bychom museli říct, že dáváme průchod určité harmonii světlých a temných prvků naší vlastní přirozenosti. Věřme tomu, že když se k sobě chovají lidé tímto způsobem, tak je to, tak to připomíná život. Tak to připomíná život. Není to etiketa na královském dvoře. Přitom to rozhodně neznamená, že by tomuto typu života chyběla vznešenost. Že by mu chyběla nějaká důstojnost. Že by mu chyběla úcta jedné bytosti k druhé. To určitě ne. Ta je totiž také součástí toho, co je dobré. Té rovnováhy mezi světelnými a temnými součástmi našeho života. Znovu všimněte, zkuste si jenom malinký cvičení. Zkuste si znovu jenom zkusit, jako jenom se trochu víc bděle přitom pozorovat svoji mysl a zkuste lépe uvidět, jak hluboce je pro vás zlo, rovná se temnota, dobro rovná se světelnost. Zkuste si sáhnout na to, jak hluboko je tento zvláštní předsudek uložen ve vašich buňkách. A zkuste podobně bdělým způsobem přeladit svoji mysl na to, že dobro je harmonie světelnosti a temnoty, tedy přirozenost. Tímto světem daná přirozenost. A zkuste si zase znovu se přichytit sami při tom, jak to, co je správný, pro vás rovná se to, co je dobrý, proto potom vlastně zlo nechápete a nechápete, že zlo vás přišlo ponaučit o tomhle rozdílu. Možná bych ještě, že to není vlastně, to není jednoduchá otázka, rozhodně je to otázka, kterou leckdo nevyřeší za celý svůj život, ale měli bychom se jí zabývat a měli bychom jí věnovat pozornost, protože bude to znít velmi zvláštně. Já jsem dneska od rána, protože jsem věděl, že to budeme natáčet, tak jsem od rána vlastně pozoroval zlo a mohu říct, že asi nejhorší, že jsem takhle se pohyboval i městem, tam chodí ty lidi s těma rouškama, vlastně panuje něco, co bych označil jako kolektivní psychózu. Je to kolektivní psychóza. Z hlediska psychologie se to nedá označit jinak. Lidi se bojí k sobě přiblížit víc než na metr. Jakoby si mysleli, že se vyhnou nákaze něčeho neviditelného, s čím stejně už se budeme muset naučit žít, anebo nás to prostě sundá z téhle planety. Jakoby my si chceme brát do rukou něco, co jsme nikdy v rukou neměli, máme to v rukou jenom hypoteticky, jenom autosugestivně. My jsme tady na návštěvě v prostoru, který je tvořen úplně jinou silou, úplně jinou energií. Sousedka mi psala, jak viděla ve snu ducha, když viděla ten, jsem že ho posílal do prostoru ten sen o Karlu IV., tak ona mi hned na to psala, já jsem viděla ve snu ducha, tančil a volal, už jsem se konečně plně inkarnoval, jsem tady s vámi. Duch se tady k nám inkarnoval a my budeme křičet, zlo, je tady zlo, fuj, honem sprej, honem nějakou dezinfekci, rychle roušku, ať se nenadechnu zla. Nakonec se stane zlem svět jako takovej, bože můj, kde jsme se to ocitli, co to je za science fiction prostě. Jak jsme se nechali zhypnotizovat? Co se to z nás stalo? Přes televizi nás ovládají.
A říkají nám, co můžeme dělat a co dělat nemůžeme. A my to neděláme, anebo děláme podle toho, co oni nám dovolí. Kdo nám to dovolí? Kdo je ten, kdo vám říká něco, co můžete nebo nemůžete? Ale dělejte si, co chcete. Já si taky dělám, co chci. A nedělám, co nechci. Ale pojďme se vrátit k podstatě zla. Pokud si skutečně přejeme, aby náš život neovládalo zlo, pak nám nezbude, než přijmout, že podstata tohoto světa je dynamická harmonie temnoty a světelnosti. O tom nerozhodl nikdo z nás, žádný jednotlivec. To je podstata tohoto světa. My jsme souhlasili svým zrozením do tohoto prostoru, že toto budeme respektovat, že toto bude něco, čemu budeme naslouchat a od čeho se necháme učit a čemu umožníme, aby nám ono zase umožnilo zrát. V podstatě je to totéž jako my. Podstata tohoto světa je naše vlastní podstata. A když potom voláme, ochraňte nás od zla, zachraňte nás před zlem, pak bychom měli velmi prakticky uvažovat o tom, kde dáváme přednost správnému, domestikovanému, otrockému, naučenému před přirozeným a daným, před duchem, který je stvořitelem tohoto světa v každém okamžiku. I skrze to, co teď prožíváš, i skrze to, co teď posílám, se projevuje duch. Možná, že je zatemněn tím, co si myslíš, tím, co, o čem jsi přesvědčená, o čem jsme přesvědčeni. Možná, že toto je ta hypnóza, která nám brání uvidět věci tak jednoduchý. A tak dobrý, tak setsakramensky dobrý, že se potom ten primitiv v nás musí ptát, proč náš svět je ovládaný zlem, proč je prostoupený zlem, proč přihlížíme zlu, proč jsme si na něj zvykli, proč jsme ztratili citlivost vůči zlu. Možná k tomu řeknu ještě jednu poslední věc, čistě praktickou. V každém z nás žije určitá část, kterou bychom mohli označit jako primitiva. Možná si někdo řekne primitiv. Fuj, nechci být žádný primitiv. Ale zkuste si představit, že je to ta živá část ve vás. Ta vnímavá, ta citlivá, ta jemně naladěná. Domestikace v podstatě slouží k tomu, aby toho primitiva uspala. Aby mu vzala jeho bdělost. Aby mu vzala jeho ostražitost. Často přihlížím tomu, jsem svědkem toho, že lidé ničí svůj vlastní život, svoji vlastní existenci. Jejich primitiv se k tomu možná vyjadřuje skrze sny, ale oni je neslyší a nevnímají. Protože mají jiné priority, mají jinak nastavený svůj žebříček hodnot. Ale zkuste si představit, že když váš primitiv se umí na správném momentě, ve správnou chvíli, vyděsit. Naše mysl je naplněná strachem, to jsem dneska viděl, prošel jsem městem, tam není nic než strach. Z čeho? Primitiv, aspoň jak jsem to mohl vnímat, se k ničemu nevyjadřoval. Možná, že už ho to ani nezajímá. Možná, že už usnul, obrátil se zády a nechce s tím vším mít nic společného. Protože primitiv není ten, kdo podléhá strachu. Ale primitiv v člověku se umí velmi rychle vyděsit a křičet pozor, pozor, pozor. Duše je ohrožena. Duše je ohrožená nesmyslem, nesrozumitelností,
patologií, cizotou, sterilitou, tím vším je ohrožena naše duše. A my jedeme na tobogánu, který nás veze, kdo ví kam. Kdo ví kam. Budeme se nasazovat roušky doma nakonec. A jak říkám, zlo prostoupilo celým naším prostorem, celým naším světem. Ať už se to někomu líbí nebo nelíbí, ať už to někomu hraje do karet, anebo ne. A víte proč? Přišlo a je tady pořád a teď se ještě zvětšuje a manifestuje, aby ukázal rozdíl mezi tím, co je dobré a tím, co je pouze správné. Tak jestli chcete o tom uvažovat tímhle způsobem, tak prostě se vykašlete na to, co je správné. A zkuste si jenom na okamžik představit, a potom to třeba zvládnete i realizovat, žít a konat to, co je dobré. A to je přirozené. Ne to, co tady melu já do kamery. To, co tady je všude kolem. To je dobré. To je dobré. Je to velmi dobré. Hauk.